finálový mač vymačkal. Vymačkal všecko, všecko. A vy, co jste zač? Diváci. Diváci, co přišli na poezii. Dospělí, dospělí. Děcko. Kvůli vám dnes poezie krvácela. Vydala se ze všeho. Zula se, abyste jí mohli žrát. Abyste si jí mohli dát. Abyste si jí mohli opékat, grilovat s tatarskou omáčkou z Tesco. Byli jste skvělí a všechno se to dělo kvůli vám. Vzpomínáte? Vzpomínáte? Padaly tu hvězdy. Zabíjeli se. Přišli jejich nástupci. A ty jste zabili vy. Vzpomínáte? Byl tu rocker. Dívka. Byl tu hodnej kluk z autobusu. Byl skvělej. Byl tu nádherný chlapec. Každá z vás by ho chtěla. Každá z vás by chtěla kousek jeho těla. Ale poezie se má jíst až do konce. Poezie nezná bratrance. A... jeste. Jeste! Podrž mi to, prosím, Tomáš, za tu zmrzlinu. Jeste! Jeste! Nestoujte mi v cestě! Jeste! Jste krásný a ta poezie tu dnes byla kvůli vám. A byla to absolutní abstrakce. Dostali jsme se až nakonec k dějinám a teď nastává renesance. Až přijdete příští rok, bude to jako... Odsud už není cesta dál. Budeme se vracet. Bude to krásné. Bude to nová generace. Žermě. Žermě! My to děláme pro kluky, který mají rádi dobrý básničky. Hala. Kdybyste byli nejradši, kdyby potom za náma přišla nějaká... My vám děkujeme. My to jsme kvůli vám, my kvůli vás. My kvůli vám umřeme, my se znova narodíme. Ale spadli! Nežrali jste! Budete žrát příště!